jsem Naki a vítám vás dneska zase v dalších Simíku tady s Fendou. Čau. A dneska se tady budeme pokračovat v jeho rodině. Ne, že ne, já jsem, přiznám se, hrála jsem kvůli tomu, aby Venda byl trošku dál, zároveň aby měl nějaký peníze. No a můžeme si všimnout, že naše Makanda tak trochu stloustla. Trošku víc, jako když mi to Makina teďko ukazovala, co s ní dělala. A já opět, co? Jak je to možný? Jak je to možný, že úplně tak nabrala tak 300 kilo? Jo, tak i když Venda, když se s ní chce jako popovídat a nějaký jako trolovat, tak se jí může zeptat, kdy máš termín. To si děláš si delegaci. Ježiši Kriste, počkej, tak uděláme tohleto, jo? Necháme se převlíknout a... co to je? Ha, chceš v práci, tak odpovídej. Šmarja, počkej, to si musím přečíst. No mě to je jedno, je to na tobě. Máš tam daný, že buď teda tě povýšej, anebo dostaneš padáka, anebo že zůstaneš tam, kde jsi. Jo, počkej, já myslím, že oboje dva se stane. Nebo že to... Jak můžeš do háje získat reputaci a zároveň, že dostaneš padáka? Nějde, já to zkusím, pro srandu. Dobře, zkus to. A co když potom mě teda vyhodí, tak budu zase mít potom práci a tam budu muset zase získat znova povýšení, nebo ne? Nebo už budu mít jako na začátek už lepší... Budeš bez práce. Kurňa! Když tam píšou, dostaneš padáka. Já nevím, padáka, já vím, co... Logicky. Co mám dělat, řekni mi to, dělej, já nevím. Je to tvoje hra. Ježišmarja. Rozhodně. Ale já nechci mít to vydepresovanýho... Asi to vyšlo dobře. Jo, dostal si, hele, jsi celebrita, křížni to tam ještě zatím něco. He, viděl jsi, ty krát, dostal co? Si teda domů. Vyhozený. Jak jsi ze mě srandu? Ty jsi to cvakla. Bonzáci často krvácí, no dobrý, no, takže... To nevadí, já mu tu práci získám znova. No a teď kočuš na tu Makandu. No to je kobyla. Ale v obličeji jsem štíhla. V obličeji jo, ale pro mě teda, Maki, musíme s tebou něco dělat. Měl bys si se mnou začít něco dělat. Tak, jdeme cvičit, jít běhat, nazdar. Já si myslím, že to jedno běhání nám opravdu nepomůže, protože to potřebujeme něco víc. Mělo by, hele, já jsem teda koukám velmi smutný, no já se vůbec jako nedivím. A budem si teda muset asi najít zase znova práci, no má takhle hodím, že najít si práci, ne? No jasný, dole. Jo, kariéra, najít si práci, když jsem nemyslím, ministerstvo práce. Nejdem si najít prostě jednoduše práci, a teda, vlastně takhle. No nic, tak jsem teda vybral práci, vybral jsem nakonec pay po dohodě s Makinou, jestli že by to byla teda armáda nebo astronaut. A já jsem si říkal, že by to mohla být sranda mít doma astronauta. Bude vydělávat už sám o sobě víc, než předtím, jo, za toho zločince. Takže si myslím, že by to mohlo být celkem fajn a uvidíme. První no. Úkol, který musíš udělat, je hrát šachy. To jsi vždycky přál. Takže já musím koupit šachy. Jo. Sakra. To ještě mám jako takhle tady dotovat to práci, to je strašný. Co to je? Dobrý, no, tak já jdu koupit šachy. Šachy se nacházejí tady, jasně, v hračkách, nebo v tomhletom? Jo, v tomhletom, jasně, no a počkej, to je tady toto, ne? Pěkný stolek, šachy pod hvězdami, nebo jsou nějaký levnější, velmistr. Jo, ale ty jsou možná levnější. Ale stačí, když tam dám jakoby jenom, počkej, jedny, nebo ještě ty jsou za 750. Ty bys jich tam chtěl víc, nebo co? Ne, jakože mám na mysli, stačí dát jednu židli. Jo, stačí. Dobře, jakože on bude hrát sám se sebou, nebo jak to je? No jasný, jako promýšlet jeho taktiku. Jasně, tak ještě nějakou židli, nejlevnější za 30 milionů a takhle k tomu? Jo. Super, mám to tam. Jsem spokojený, máme šachy, doufám, že i Vendelin bude spokojený. No nicméně, co dneska dál budeme Maky dělat? Dneska budeme zkoumat teda konečně tý Makandy, tu její aspiraci. Ano, řeknu. Ale samozřejmě budem chodit i do práce, protože máš všední den, takže za 8, za 10 hodin jdeš do práce. Jo, kde je ona zase? Ona furt někde běhá ještě? No, dala si nějaký jídlo, ne? Vegetariánský burger. Zase žere? Má pratlet, cvičit má, bože můj. A člověk potřebuje jíst. Ne. Jak by ses ty tvářil, kdybych ti nedala najíst? Já bych si něco udělal. Ježišmarja. Pochybuju. Dobrý, tak já jí to škrtnu, ať už teda to, ať se jde hlavně osprchovat a pak bude chrápat. Že budeš chrápat. Venda ti vstal, tak staráme se, ne? Koukám, chce koukám. Chce se mu na záchod, chudákovi. Ježišmarja, on si neumí dojít sám, bože můj. No samozřejmě, že umí, na poslední chvíli. Ježišmarja, dobře, použít. Když tam šel. Dobrý, ne, to já jsem mu to tam dal. Dobře, chce se koupat a má hlad, takže potřebuješ, aby něco uvařil. Dobře, tak no to asi to už ne. Vařit jako trošku jako nebude, takže já to dám hlad sem.
moment, vařit. Vařit. Jaký se teďko říkám, tak dáme vařit a co uvařím? Rýžový dort, sendvič, mléčný chleba. Já se divím, že to děláš přes tohle, protože ty si nevybereš teda těch jídel. Tak z čeho to mám dělat? Na klasika ne. Na tohle? To je jedno. Dát podávat snídaní. A tu svajíčku. No třeba. No dobře. Je to rychlejší, než vybírat a dělat dorty, chleby nebo cokoliv něco jiného. Pardon. Tak vás, doufám, že to teda nějak tady nespálí. Je pravda, že mě začal hořet. Ježišmarja, no ale tak furt je to ještě lepší, než to, jak vím, že jednou ti začal hořet záchod. Jo, to je pravda. V makyně furt neustále hořel záchod, asi třikrát za sebou si to pamatuju. No dobrý, tak on se rád, koukám, že má dokonce už třetí dovednost ve vaření, což je celkem víš to, cool. Že si s ním zničil záchod, rozbil. Rozbil. Ježíš, a jo, opravit. No dobrý, no tak to jsem dobrý demen, tak jsem ho asi rozset, no. Jako co víc k tomu říct, no. No jo, pěkně to tady opravuju, velmi pěkně, tak doufám, že to opraví, že nebude žádný problém. No a dáme mu teda samozřejmě i tu hygienu, rovnou ať se osprchuje hned potom, tak doufám, že už to teda doopraví. Ježíš, zvládnul jsi to. Dobrý, dal jsem to a vidím to, mám dokonce i novou dovednost v kutilství, tyjo. Makina, co dělá? Už jde něco vyzvání. A to mám jak udělat? No už ti nevolá, ty jsi to nestih. Už nevolá, tak nic, když máte fakt matrona, to je strašný. Dobře, já bych to viděl teda na to, co dělá. Brečí. Proč brečíš? Je smutný. Ježišmarja, jak mám udělat, aby nebyl nic, smutný? Nic, prostě brečí, to přestane samo za pár hodin. Takový to. Proč brečíš? Jen tak. Jen tak. Jen tak. Slunce svítí. Tak si zpívají. Ale jako jo. Nicméně koukám, tu aspiraci to nic. Potom nějaký ten jeho úkol, tak on potom půjde do práce a už řešit to teďko nemusím, nebo tak mám hrát ty šachy. Hraj šachy. Dobře, jdem teda hrát šachy, trošku se musíme o něj postarat, protože já nevím, kde jde do práce. To se můžeme podívat. 8. Dobrý, tak to dáš zítra, protože jsi to asi dal tu práci až dneska. A vyrazit společně, jdeme pracovat s Makandou. Mendo, dneska budeš vynalézat úplně strašně moc věcí, protože já už jsem úroveň, teda Makanda je úroveň 7. A máme, vlastně nic jsem nedělala, aby prostě Venda o to nepřišel, takže dneska rovnou hned vynalez lampu. Dobře, vynalez zařízení a lampa, kde je lampa? Tak to znáš šedlova? OK, tak znáš šedlovou lampu. A pak je tam vylepšete simýma prsek, aby uměl ovládat jíst. A to je teda tady v tom. To vím, že už si mi nějak jakoby říkala, že je někde níž, no počkej, jako kde to je. Ještě níž furt neustále. Jo, to je tohleto, takže mám to doma takhle do toho. No, tak teďka snad vynalézá, ne? Ježišmarja, pardon, no tak jo, no. No, on je strašně někdy pomalej a někdy zase jako až moc hr. No jo, tak prostě už jsem takovej, no. Jaký to bude dlouho trvat, to vynalézání? Jak to mám vědět? No, tak já nevím, že jo. Až to bude, tak to bude. A už to máme hotový. Máš to? Krása. Máš teďka udělat klonovací přístroj. No tak jdem udělat klonovací. No tak do prdele dáš pryč tu věc, ne? Já jsem to tam ještě nedal. Ne, kdy to dal? Tohle, co jsi vyrobil. Jo takhle. Tak to dej na stranu, to nechci. Já jsem a na to vlož do inventáře. Dobře. A rovnou vynalez zařízení a což je ten klonovací přístroj. Můžeme potom klonovat sami sebe. Říkat ti to nebudu. No dobře, ale by bylo to celkem cool, podle mě, kdyby jsme naklonovali sami sebe a jedna by mohla být tady a jedna by mohla být doma. Co? Ne? Asi by to bylo zajímavý. Byla by to sranda. Tak, mám to konečně, je to venku, dobrý. Tak, do inventáře to asi dát nemůžu, protože moc velký. To nedám ani do inventáře, chce se ti na záchod, jo, jinak ty se vůbec jako o ní nestaráš. Nestarám, no tak sorry, no tak jsi šla na záchod, no. Nešla na záchod. Šla je blbá úplně. No dobře, tak záchod je tady, počkej, tady, použít. Šup, a jedu. Ale vidíš, ona najednou, že nechce, ona tam staví něco, když má běž na ten záchod, ti říkám, šup. Tyjo, teďka zemáně jsem se fakt jako úplně hruzou trnula, jestli to vůbec stihne na ten záchod. A co by se stalo, potupa, nebo no co jasný. By byla? Já nevím. No jo. Aha, dobrý no. A hned tam máš, klonujte rostlinu. V inventáři máš nějakou rostlinu, jakoukoliv. Jo, dobře. A jí tam, vem si mi nějakou tu rostlinu a přetáhni tam. Petržel. Skvělý. Ne, jenom jednou, jo. Jak to mám zrušit? Klikni zpátky do inventáře. Teďka dej na klon, ano, klonovat přetět. Dobře. Buď se to povede, nebo ne. Dobře, tak to jdem teda naklonovat, no. Všiml jsi, bylo tam zelený světlo. No. To znamená, že se ti to povede. Dobře. Když je tam červený světlo, tak logicky se ti to nepovede. Dá, to rozum. Naklonovat
sérum, to myslím si, že žádné u sebe nemáme. Takže klidně si tam dej zatím ten paprsek. Jasně, jdem to vylepšit, jasně. Ano, máš ho vpravo. Ano, tady, šup. Klikni na to, vylepšit, super. Jíst. Skvělý. Dobrý, už zase pracujem. Ty séra, aby si mohl klonovat. No. Tak máš vpravo stroj. Ona už ho opravuje. Dobrý. Jsem se říkal, co to je. Vystrašená je teďko. No, že to smrt je nevyhnutelná, si mých Makanda to dobře ví. Počkej. Dobrý, tak jenom prostě myslí na smrt. Pohodě. Je pravda, že za mnou přišla jednou smrtka, ale... Co? Vedlejší. Proč? U tohohle toho stroje děláš ty séra. Jasně, uděláme nějaký sérum. Duchařská hmota, co? To za mnou právě přišla ta smrtka. OK, tak to uděláme. Tak, uděláme teda duchařskou houbu, nebo hmotu, nebo... Hmotu. A pak za hodinu jdeme domů, ty jsi nějaký pomalej. Ale dobrý, stihli jsme, jsme to všechno. Tak tohle sérum zítra naklonujeme, jo? Dobře. Vždycky z těch věcí, z těch klonovacích, vždycky musíš ty věci si vzít pak zpátky, jo? Dobře, dobře, dobře. A máme všechno evidentně, udělali jsme vše. Ale v podstatě všechno teď už dál nemusíš, možná ti povýšej, možná ne, nejsem si jistá. A přes 1000 a plus jeden den dovolené, to je dobrý 1600. Den předtím Benda vydělal jenom nějakých 162. No, jo. Jo, no. Hej, jako jsme teda už konečně u nás doma zase zpátky, tak já bych to teda viděl na to, že bychom teda pomalu, ale jistě šli udělat nějaký ty blbosti, co se týče toho Strangervillu. Což teda Makina mi říkala, že mám prý nejdřív jít sem a mám tady koupit zajímavosti. Takže jdeme koupit nějakou zajímavost. Třeba se s tím týpkem i jako pokecej, protože že ti řekne zase nový sněvý ty. Hele, tak co koupíme? Krabákovec modrý, červený, žlutý, jsou taky blbosti na nějaký, tak počkej, já koupím třeba tohleto, díky to jedno. Ne, počkej, proj to až dolů, jestli tam není něco zajímavého, ne? Dobře, tak já nevím. Lávový maják, to ne, nevím, špiožář. No jo, tu koup. Chce štěnici, jo, dobře, koupíme štěnici. Prohlédnout si uzamčené dveře v tajné laboratoři. Tím pádem rovnou. No. Ne, ještě nic. Dobře. Běž cestovat a jdem do té tajné laboratoře. Dobře. OK, takže mám jít teda tam do té tajné laboratoře a to je jako tajná laboratoř od jako nějakých vojáků nebo něco takového? Toho města. Oh, jsme tady teda konečně. Jo, teď je to nějaký rozbořený. Hustý. Takže mám teda ty dveře teda nějak prohlédnout, jo? Mm-hmm. Dobře. Budeš tady získávat jako zase nový informace. Jasně, jo? A proč je tady takovýhle poničený? Zjistí no, se to jednou? Ty to musíš zjistit. Tak, koukám, nějaký kliky, háky tam jsou, ty hustý. Dobrý, tak jo, tak teda snad to... A, dosažen milník. A rovnou máme, že získat 15 důkazů. To bude podle mě, že můžu ano, i tady, ne, hledat důkazy. Svítí ti to červeně, vidíš? Jo, OK, tak já to teda rovnou takhle dám rovnou hledat všechny ty důkazy. Sestavit tajný spis o Strangerville, to teda budem dělat asi nejspíš doma, nebo nevím. No si to přečti, ne? Důkazy můžete začít hledat příklad v tajné laboratoři, jasně. Jo, otevřít zamčené dveře v tajné laboratoři, no tak to bude potom zajímavý. Můžu to už dát no, teďko? Udělat důkazní fotku, můžem taky. Ty důkazy můžeme potom hledat i někde jako ve městě, nebo ne? Nejsem si jistá úplně, asi protože spíš ne. Mně přijde, že jich je tady daleko méně, nebo to jsou taky důkazy, ne? To jsou tady jen ta rostlina, že jo? No tak teda nevím, jestli potom těch důkazů teda dostanem dostatečný množství. Já myslím, jestli se tam nerespawnou nebo něco takového. Bude to asi muset, no. Protože jak teďka na to koukám, tak to je poslední důkaz, který můžeme získat a ještě mi jich chybí 5. OK, takže tady máme teda evidentně asi totálně všechno a teda tím pádem můžeme jít asi domů. Jo. Dobře. Tak jsme zpátky doma. A já si říkám, budeme pokračovat ještě tady v tomhletom, nebo ne? No potřebuješ se starat i o ty simíky. A dobře, tak já se budu o ně teďko starat, no. Společenskost, hygiena je úplně totálně v tranzu. Takže, hele, já se půjdu teda osprchovat. A asi Vendelína teda teď nechám, on něco grilluje. No protože má hlad. Cool. Tak doufám, že potom teda něco uvaří i pro ní teda, jo? Já zrovna koukám teda tady taky ještě tou svajíčkem z rána ještě, tak počkej, to by si možná... Co tady uvařil? Asado? To je co? Jak to mám vědět? Tak ty si porci, když tak můžeš jíst potom. Já je dobrý? Ty tak normálně ze mě bude ještě kuchař, což za to on tady furt neustále vaří nějaký jídla. Jo, a co hlavně jsem se chtěla tebe zeptat, jo? Právě za chvilku jdeme točit s Vendou simíky a já teďka tady ještě jako to přichystávám, protože teďka jsem se tady úplně zahrozila, co Vendovi se tady ukázalo tady dole prostě u simíka. On se chce s Makandou rozejít.
to jeho přání, jako vážně. Jsem zvědavá, jak mi to Venda vysvětlí, protože jsem mu to zaškrtla, že jako připnula, aby se mu to teda neodstranilo a chci vidět jako proč. No. Můžeš mi vysvětlit? Povídej. Můj simík nebo makanda má to, že se chce s tebou zasnoubit. Můžeš mi říct, co je tohle? To jsem, jak já to mám kurňa vědět? Já, jako, tak proč to nedáš pryč, odepnout? No, bys to viděl, ne? Dobře, no, já už jsem to odepnul, doufám, že zítra bude něco jinýho. No, co vtipný, no, že já chci spíš rozejít, no. No, taky to, kdo by chtěl takovouhle matronou, bude co? Počkej, ona teďko říká, že to jsem uvažil, tak byl teda pěkný hnus, nebo? Ne, že to bylo dobrý. Aha, protože já jsem jenom jediný, co jsem viděl, tak ona měla nad sebou, že popelnici, víš? Ještě jsem si říkal, že náhodou, jakože asi neumím vařit, no. Nicméně, já teda jsem teda taky celkem jakože, no, že zábavu nemám, takže hodíme si asi nejspíš, možná ty šachy, teoreticky, to by mohlo mi dát zábavu. No nevím, některým to dává zábavu a některým zase ne, že jo? Jasně. A spíš ní... ty potřebuješ jako povídat. Jo, takže bychom si dali spolu nějaký pokec, no uvidíme, počkej, schválit, co teďko to u něj teda bude dělat ty šachy. Kdyby si koupil tu druhou židli, tak mohli hrát spolu. Na to jsem se právě ptal. No ty jsi se ptal, jestli to může být i jenom pro jedno, tak jsem řekla, že jo. A posunout ho teďko nemůžu, co? Když na tom sedí. Je celkem škoda, kdyby to šlo posunout, jako když sedí v tom. No jako můžeš, ale on zase vstane. Aha, sakra. Ale dobrý, teďko si spolu teda pokecávají, tak je to fajn, ale koukám, že ona teda má úplně minimum energie, ale... No, ty se divíš, je půl třetí ráno. Aha, sakra, no, tak dobrý, no, tak jde spát, no. Hele, ty, kámo, ty běž taky spát, ty teda sice spánku moc jako nepotřebuješ, ale jdete spát spolu. Mohl bys třeba i vytřít koupelnu. Jo, vidíš, tam je nějaká louže. Tak dobře, tak ty spát nepůjdeš, zapomeň, půjdeš vydírat. Dobrý, mám to. Nemáš. On hraje furt, já vím, no, už nehraje. Venda na to strašně zapomíná, že v některých prostě věcí. Tak nemůže. Třeba i zahradu se můžeš starat. Máš tam i zahradu, jo? Nemáš jenom ty simíky. Dobře, jdeme chrápat ještě. Radši. Jo. Tak chápete to? On než aby se šel starat o svoji zahradu, než aby mu chcípla, tak šel radši spát. Jo. Jak reálné. Ano, máme tady nový den, koukám, počkej, stůj. Tak, ona teda furt neustále chrápe, ale potřebuje na záchod, ale za chvilku ona půjde asi do práce, protože čtvrtek. No jasně, ale i tak, že jo. Stáň bože můj. Je hrozný, vždycky štve právě to, že to musíš vykřížkovat, a když už dáš povel, tak aby skončila, aby bylo nejlepší. No jasně, tak u některých věcí skončí, i u toho spaní, když se dospí a je nějaká určitá hodina, tak ona vstane. Jsem někam jde on. A nevím, jde počítač, asi jde do knihovny. Prohlížet web. To mám vědět. Chůze. Nevím kam jde. Asi si šel zaběhat, nebo já nevím. I když je fakt, že to je jejich počítač. No, tak dáme ho sprchovat se, koukám, máme hezký stromy, koukám, jaký hrušky, ne, tyjo? No jasný. Zajímavý. Hrušku a avokádo. Okej, okay. Ona teda jde asi vědět nějakou zábavu, ale možná, no to společenství, no společenství, společenskost by se teda nějak možná dát dohromady mohla, ne? Pochlubit se svaly. To nevím teda, jaký mám. No, na břiše. No to teda. Rozradostný den dáme, jo, ať má radost holka jedna, ušatá. Makanda má jít zase, mám tady do práce. No, tak se aspoň dozví zase nový věci. Dobře, jdem do práce. Já se strašně těším, až bude vytvářet červí díru, protože to se ti bude líbit, si myslím. Můžeš jít do jiný dimenze, to fakt? Já vůbec nevím, hrajeme. Vlastně my jsme říkali předtím, že vlastně si mám dát tohoto teda do toho inventáře a že budeme teda teďko se pokoušet klonovat nějaký ten lektvar, ne? A ty to tam snad máš v těch úkolech? Dobře, já myslím, že to mám udělat rovnou, ne? Dobře, tak to dám. Děláš úkoly, ty vůbec nechápeš to, když... Pochopíte to, máte domácí úkol do školy. On je Venda dělat nebude, on bude dělat práci navíc. Přesně tak. Kterou budete dělat až za měsíc třeba. Dobře, jdeme dělat teda tu černou díru, protože tu mám teďko... Červí. Červí, já myslím, že to je černá, dobře, tak nic. Ty jsi černý. A je to hotový, takže kam to dáme? Makina říkala, že spej to mám dát někam ven. A co s tím teda můžeme teďko dělat? No zatím nic, nemáš to v úkolech. Ježišmarja, no dobře, ale naklonuju rostlinu mám zase za úkol. Takže zase rostlinku, šup, hodíme ji tam. Počkej, jo, pusto. Klonovat nemůžu. A už to funguje, dobrý, dal jsem to tam. A je to naklonovaný, zase úspěch. Paráda.
Teďka jdeš klonovat to sérum, takže hned to sérum vpravo, taková ta baňka hezká šedivá. Jo, tohle, tak to tam dáme a klonovat. Ano, a povedlo se ti to skvělý, tak rovnou máš dvě. Všemu to sérum vůbec je? Chceš ho vyzkoušet? Tak klikni na něj a ještě ho vypijem. Vypít, uvidíme, co se stane. Nebo to mohu někomu dát. Má smysl najednou. Ne, nevím kam jde, jo, ona si jde sednout. Ha? Už bum. Vážně je z ní teďko duch a na jak dlouho to je? To uvidíš. Na dlouho. A můžu dokonce i někoho strašit? Tak to zkus, ne? Dobře, jdem teda zkusit strašit. A neštej se. Smrazit. Bu bu bu. Ukáž bu bu bu. Bože. A teďka musíš namíchat zvětšovací sérum. Můžeš být i obr hroznej. Jo, to je tady, jo. Dej. A potřebuješ jablko, my nemáme jablko, takže jablko dělat nemůžem. Teda. Jablko nemůžem dělat? Zajímavé. Zvětšovací sérum nemůžem, ale můžeme dát Simíkovi syntetické jídlo, tím pádem ho musíme vytvořit. To je zase tady v tom? Ano, vždycky. To je sérum. Aha, ono to je jakože zase sérum takovýhle, já myslím, že to má sérum. Přímo, že to bude přímo jako nějaký jídlo. Ne. Tak, máme evidentně asi to hotový. Počkej, co ono je? Ona evidentně má hlad, no tak jí dáme rovnou to jídlo, ne? Hele, tady máme teda to jídlo, tak teda vypít, a tím pádem by teda už neměla mít teda hlad, jo? Pokud se ti to povedlo, nebudeš mít hlad. Tak uvidíme. Tak jo, hele, už to je skvělé, se zase papá, dobrý, má hlad? Ne, už nemá hlad, je to dobrý. Tak ještě předtím, než vlastně Vena půjde jakoby z práce domů, tak samozřejmě se jdem tady trošku pokusit o naší červí díru a kontaktem mezi mimozemšťanama. Dobře. Vlastně tohle je brána, než je do jiného světa, ale k mimozemšťanům, jo. Teďka momentálně teda kalibrujeme, protože musíš najít ty správný, jak to říct, kompatibilitu? Správnou kód nějaký. Jo, prostě třeba. Já, abychom si to teda ještě jakoby ukázali, tak teda budem tady trošku díl, budem tady do 9. Ona si to hezky kalibruje. A klidně můžeme tady testovat mimozemské prostředí. Nebo pokusit se kontaktovat mimozemštěny. Co bys chtěl dřív? Já nevím, ale spíš nechci si to nechat na příště. Chceš, jo? No, asi jo. Tak proč tady jsem teďka až do 9? Ups. No nic, s Venou to tady ukočíme. Příště se teda vrhneme na naši červí díru. A to už si půjdeš hrát sám, protože potřebuje taky vylepšit, že jo, třeba nebo tak. Určitě se nebojte, určitě zkusíme teda klonovat i lidi, protože myslím si, že to Venda určitě bude chtít. Jo. Já mu nebudu říkat, jakože, co to obnáší, protože není to nic příjemného, přiznám. Dobře. A doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videjka a chtěla bych asi během toho, než bude další díl, tak aby si Venda představil svůj baráček. Třeba z toho jenom natočíme, aby to bylo jenom zrychlený, abys to teda viděl, protože Vendovi to bude strašně dlouho trvat, jo. Což na video se to nehodí, protože to si budeme fakt prohlížit každou věc prostě 10x. A my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.